Takže přátelé, já bych vás chtěl tady srdečně přivítat na přednášce Krize Západu a Česká rozcestí. Děkuji našim přednášejícím, panu Petru Amplovi a Josefovi Skálovi, který nám tady k tomu udělali přednášku. Děkuji za takovou hojnou účast. Tam jsem vám už říkal, že tam máte nějaký možnost počtení jen samolepky a takové věci. A máte Petr Ampl nějaký knihy, tak potom navštívte tam ten koutek. A teďka bych předal slovo našim přednášejícím. Mladí vpřed. Dobře. Takže dobré odpoledne, nebo dobrý večer, dámy a pánové. Josefa Skálu asi představovat nemusím. Nebo jeden, kdo nezná Josefa Skálu? Není. Oby se nikdo neodvážil, podívá se. Ale asi neví. A já jsem jmenuji Petr Hampel. Někteří z vás mě taky znají, jsem sociolog, jsem kamarád Josefa Skály a kromě toho, to je relativně čerstvá informace, jsem programovým ředitelem Jungmannovy Národní akademie, to je škola pro pracující nebo škola pro dospělé lidi, kde učí mimo jiné Josef Skála, ale také Ilona Šeldíková, Oskar Krejčí, Martin Konvička, Jan Keller, prostě všechny, já bych řekl, nejlepší lidé, které lze v téhle zemi sehnat a naším cílem je v takových krátkých, většinou to jsou jednodenní sobotní věci, zprostředkovat lidem to nejlepší vzdělání, jaké vůbec lze v téhle zemi sehnat z takových oblastí jako ekonomie, dějiny, antropologie, sociologie, trochu psychologie, prostě tyhle nějaké věci. Takže to, co tady dneska budu říkat, říkám za sebe jako sociolog, ne za tu instituci. Já teď s dovolením budu chvilku mluvit takovou akademickou přednáškou a potom na mě Josef naváže, my to tak míváme obvykle dělané. Můžete pak na mikrofon, ať je to slyšet, jinak vás není slyšet. Dobře, takže já budu mluvit poctivě do mikrofonu, takhle asi jsem slyšet, že ano. A ono vlastně to stejně, co jsem do teďka říkal, byl takový úvod, takže to podstatné začíná teď. Ten pán, kterého vidíte na tom obrázku, nalevo, se jmenuje Seymour Hersh a je to člověk, je to starý pán, je to novinář, Američan a do povědomí široké americké veřejnosti vešel během vietnamské války, kdy svými reportážemi z Vietnamu ukázal, že to, co se ve Vietnamu děje, je trochu jiné, než co americké veřejnosti říkají vláda. A stal se takovou superhvězdou a je, já bych řekl, akceptován napříč politickým spektrem, napříč všemi médii, levicový, pravicový, proameričtí, protiameričtí, prostě se jim uhreše legenda, která dostala všechny ceny a která se nespochybňuje. A tenhle pán před dvěma měsíci pustil ven další bombu, odhalil, že jak byly do pověstí vyhozeny ty plynovody Nord Stream, to asi víte, že to byla akce americké tajné služby a že ji osobně schválil prezident Biden. Což umíte si představit, že způsobilo trochu poprask, protože když to řekne Seymour Hersh, tak to není nějaký alternativní server a i všechen velký tisk k tomu věnuje pozornost a je to takové, je to autoritativní. A předevčírem, já jsem ten článek dostal včera ráno, takže asi byl napsán předevčírem, napsal další článek, hodně zajímavý, z prostředí amerických tajných služeb, kde tvrdí, že americké tajné služby už mají pokryt války a řeší, jak by z toho mohla Amerika vycouvat. A že dokonce je vyvíjen určitý nátlak na prezidenta Zelenského, aby rezignoval, zmizel a udělal místo pro někoho, kdo by dokázal vyjednat mír. A když přichází takové informace, tak je dobré si uvědomovat, že americká politická situace v tomhle, nebo ta americká debata, dokonce i ta oficiální debata, vypadá úplně jinak než naše. Jednak z toho důvodu, že já nechci říct, že Amerika je zemí, kde by to nějak jako bylo super žhavé se svobodou projevu, to rozhodně ne, ale je to tam jiné než u nás. V Americe, když řeknete, že černoši mají mít stejná práva a stejné povinnosti jako běloši, jste mrtvej. Mluvíte proti migraci, jste mrtvej. Řeknete, že pohlaví jsou jenom dvě a ne 76, jste mrtvej. Ale ku podivu je možné
tam poměrně svobodně mluvit o záležitostech zahraniční politiky, vztahu k Rusku, o válce a o takových věcech. Víte, že u nás je to naopak. U nás člověk prostě může pořád ještě říkat, že jsou pohlaví dvě, sice se na něj možná jako někdo trochu uškýbá, ale v zásadě to nikomu nepůsobí žádný problém. Zatímco řekněte, že ta válka je zbytečná a hloupá a máte problém. Tak prostě v Americe to jinak. A druhá věc, kterou bychom měli jako si tak uvědomovat, a sice, že americká společnost, a to i americká vládnoucí elita, je pořád ještě výrazně poznamenaná vietnamskou válkou. Vlastně všichni lidé, kteří dneska jsou na těch zajímavých pozicích, jsou lidé, kteří zažili jako dospělí lidé. To znamená, jako by tady v roce 1960 se mluvilo o druhé světové válce. My všichni ji znají. A my to, pro nás je to samozřejmě taky nějaká informace, kterou máme, ale není to pro nás žádný zvláštně traumatizující zážitek, že naše válka to nebyla. A to, co my si to neuvědomujeme, ale to, co si uvědomují Američani, že existují určité podobnosti mezi tím současným dědí na Ukrajině a vietnamskou válkou. A sice v tom smyslu, že tehdy Američané měli nějakého spojence, toho podporovali, dávali mu zbraně, dávali mu informace, tak mu tam pustili instruktory, potom víc instruktorů, potom se ti instruktoři zapojovali přímo do bojových akcí. No a najednou po pár letech Amerika zjistila, že je naplno zatažena do války, kterému neumí vyhrát, ze které je velmi obtížné vycouvat a která také znamená, že jim bere tolik zdrojů, že kdyby během vietnamské války došlo k válce v Evropě, tak Spojené státy už neměly sílu vybojovat tuto evropskou válku. To znamená, že vlastně jejich zároveň strategická priorita byla narušena. To si myslím, že je skutečný důvod, proč jsou Vietnamu odešli. Ne proto, že tam nějací nadšení mladí lidé s kytičkama něco volali, ale to, že si tehdy v tom Pentagonu a na ministerstvu zahraničí spočítali, že nejsou schopni dlouhodobě obětovat tolik zdrojů kvůli nějaké asijské zemi, kde ani nerozumí jazyku a nevědí, co se tam děje a tak. A já bych řekl, ta poslední taková traumatizující věc, kterou třeba my vůbec nevnímáme, a kterou vnímají Američané, mnozí lidé, kteří podporovali v Americe vietnamskou válku, to dělali z takového opravdu upřímného přesvědčení, že pokud prohrají ve Vietnamu, tak se celý západ začne hroutit a během pár let se Sovětský svaz vyhodí někde v Kalifornii a budou mít obrovské problémy a budou možná okupováni a tak. Takže to musí vyhrát za každou cenu. A teď oni ten Vietnam prohráli a nestalo se nic. Nepadla žádná další země, nepadly Spojené státy. To znamená, že se ukázalo, že tu válku vlastně bojovali na základě úplně chybných úvah a chybné politické teorie. A to je něco, co mají doteďka v hlavě. Takže jestliže dnes Amerika opět je v té situaci, že je jasné, že ta dnes skončilo to za dva měsíce, Rusko se nezhroutilo, tak mnozí v Americe se uvědomují, že jsou v průšvihu. Pentagon už minimálně od prosince loňského roku tlačí na ukončení války. Teď víme, že tlačí i tajné služby. Takže to opět vypadá, že bude někdo zase kulem v plotě, kdo do poslední chvíle nadšeně volá, že tedy to musíme vybojovat a musíme ještě obsadit tohle a obsadit tamto a raduje se z každého výbuchu a tak. Já to říkám jako takovou ilustraci toho, jak vypadají věci ve světě, že nemusí vypadat stejně, jako vypadají tady z České republiky. A kdybychom tady měli více času, nebo kdyby tím tématem byla zahraniční politika nebo světová politika, tak mohli mluvit o hroucení americké hegemonie, o tom, že se odchází od dolaru, o tom, že to vypadá, že tady vzniká nějaká nová architektura, jejímž takovým, jak to říct, tím novým hegemonem může bude Čína, ovšem, že to nebude tak, jako to bylo v době té liberální hegemonie, že byl jeden vládnoucí stát, ale spíše, že to bude nějaká soustava vládnoucích států, mezi kterými byla být rovnováha. O těch věcech bychom tady mohli mluvit. A samozřejmě má to nějaké důsledky pro nás. Nicméně ty důsledky si myslím, že v tuto chvíli nejsou tak velké, jako bychom třeba chtěli mít naději, a že nikdy nebudou. Protože někteří lidé říkají, musíme počkat, až se to zhroutí, jinde my zase máme poslední, a mají představu roku 89, jak se tedy kolabovaly ty jednotlivé části sovětského, já nevím, jak to říct, prostě sovětského bloku nebo socialistického bloku, ale obávám se, že tentokrát ta situace je jiná v tom, že není nikdo velký,
kdo by měl záusk na Českou republiku jako na pořist. Jo, ten rozdíl je v tom, teď tady se zdá, že není co ukrást. Nebo ono by asi ještě něco malého bylo, ale nejsou tady žádné obrovské privatizační těžitosti, nejsou tady žádné elektrárny, které by byly státní a mohly být soukromé, nejsou tady obrovské podniky, není tady zlato České národní banky, nejsou tady ty tisíce a tisíce výborně vycvičených inženýrů, kteří tady byli na konci těch 80. let. Něco tady je, takže soukromé byty nebo soukromé domky. Ale z hlediska těch globálních sil to opravdu není takový majetek, aby stalo za to o tu Českou republiku nějak zvlášť zápasit. Takže myslím, že to, s čím můžeme spočítat, je spíše to, že se vytvoří příležitost pro to, aby se tady měnili poměry. A ne, že někdo z cizin nám se chtěl měnit poměry k lepšímu. S tím bychom neměli počítat. A já teď ještě na chvíli se podívám na naše domácí poměry a přečtu něco z Oskara Krejčího. Tak. A tedy je to z knihy Oskara Krejčího, ale cituji starověkého historika Tukidida, který říká: právo je uznáváno jenom tenkrát, když jsou obě strany rovnomocné. Když tak kdo je mocný, dělá si, co může a slabý ustoupí. To je Tukidides. Jinými slovy, dámy a pánové, zapomeňte na ústavu, zapomeňte na zákony a přestaňte se rozčilovat, že vláda něco porušuje nebo že někdo blízký vládě něco porušuje. Protože jak říká Tukidides, a v tom si myslím, že mu dějiny dávají za pravdu, právo a ústava jsou uznávány tehdy, jestliže proti sobě stojí dvě podobně silné strany a každá strana má tedy jako příležitost přinutit tu druhou, aby dodržovala pravidla. Jestliže dojde k naprosto dramatické mocenské nerovnováze, tak ten mocný už nemá žádný důvod ta pravidla dodržovat, ten druhý ho k tomu nemůže přinutit a jak to tak bývá, když vznikne takové pokušení, tak dříve či později ho někdo začne zneužívat. Prostě příliš velká mocenská nerovnováha plodí konec zákonnosti. Tady dokonce Tukidides píše, že to je podle přirozeného zákona. Tímž nemyslí, že by to bylo biologické, ale že to je tak samozřejmé, že vůbec nemá smysl se kvůli tomu nějak se tomu snažit zabránit. Protože vždycky silný bude ignorovat zákony, pokud je může. Takže v dobrých zemích je to tak, že nikdo nezíská takovou sílu a takovou moc, aby mohl svévolně porušovat zákony, což se obávám, že je přesně to, co se v České republice stalo. A tady je dobré si uvědomovat to, že před nějakými pár měsíci tady fakticky skončila studená občanská válka. Já dokonce bych řekl, že někteří lidé, kteří volili prezidenta generála, jej volili v naději, že skončí ty neustálé spory a že bude tak celkově klidněji. Což já bych řekl, že ono klidněji je, ne že není. Jo? Ale platíme za to nějakou cenu a ta cena není úplně nízká. A tím se dostávám k tomu, kdo vlastně vládne, kdo je ten, kdo má tu moc takovou, že nemusí dodržovat zákony. Protože zjevně tušíme, že to není osobností Petra Fialy, ani osobností paní Pekarové, ani žádného jiného super diktátora, super titána, který by prostě nesnesl jiné ego ve své místnosti, nechával lidi zabíjet na potkání a byl ten, před kým si každý třese. Takhle to nefunguje. To, co jsme viděli, nebo čeho jsme byli svědky v těch předcházejících letech, bylo, že tady je nějaká vládnoucí oligarchie, já proti ve svých knihách používám termín nová aristokracie, ale měli jsme prezidenta, který nepatří do té skupiny, a měli jsme premiéra, který nepatří do té skupiny. To je vlastně recept na permanentní občanskou válku. Když prezident a premiér jsou proti vládnoucí skupině a teď se to neustále sváží mezi sebou, jednou mají odvahu jít do konfliktu, jednou nemají, ta skupina se snaží se jich zbavit, oni tak jako manévrují, jestli by dokázali nějak narušit tu moc nebo se s nějak dohodnout. Víte, že prezident Zeman se snažil spíše narušovat moc nové oligarchie, zatímco Andrej Babiš se snažil spíš tak jako ustoupit a dohodnout se. Dopadlo to, jak to dopadlo. Ale tenhle spor je pryč a totálně zvítězila jedna strana. A chová se podle toho. Chovají se prostě tak, jako se chovají vítězové po občanských válkách. Popravdě většinou někteří vítězové se chovají ještě hůře, než se chová Petr Fiala. Jo, prostě pořád ještě nedochází k tancování domech, nejsme třeba rádi na ulicích a tak. To, že někomu ukradli kus důchodu, to je vlastně relativně nic proti tomu, co se dělo v některých občanských válkách v dějinách.
Tak. Takže to je ta pesimistická část. Ta optimistická část je, že se mění světové trendy a ať chceme nebo ne, tak ty světové trendy nějak ovlivňují i nás. Byť jsem řekl, že to jenom vytváří prostor, ale i tak. A ty trendy vůbec nejsou dobré pro Petra Fialu a jeho přátelé a jeho sponzory. Ještě než přejdu k těm trendům, tak se pokusím maličko říct něco o tom, kdo je tedy vlastně ta vládnoucí skupina. Protože toho je velice podstatné v tom, že někdy říkáme aristokracie, někdy oligarchie, ale to, co je pro tu skupinu mimo jiné podstatné, je, že je taková jako rozpolizlá, neohraničená, není to žádná diktatura 12, která by měla 12 členů a těch 12 členů se scházelo a věděli, kteří to jsou a hlasovali by a nesli do odpovědnost. Není to ani žádná monarchistická vláda. Možná, že Andrej Babiš by byl za jejich okolností podezírán z toho, že se chce vyhlásit českým králem, jo, a že má třeba monarchistické sklony. Ale prostě dneska už si králové nevyhlašují, ale rozhodně se zdá, že Andrej Babiš nikdy nebyl oligarchou. Andrej Babiš je magnát, v tom smyslu, že vlastní obrovský majetek, ale když chtěl politickou moc, tak si musel kupovat, musel někoho korumpovat, musel si někým uzavírat kompromisy a ty mu buď to vyšly, nebo nevyšly. Oligarchie ve smyslu skupiny společně drží si moc, to jsou ti lidé, kteří jsou ve vedení politických stran, v České televizi, ve vedení univerzit, v představenstvech různých, většinou dneska u zahraničních firem, jejich místních poboček a ve spoustě dalších organizací. Je proto typické to, že je to takové rozplyzlé. Není úplně jasné, kdo tam je a kdo není, jsou tam nějaké krajní případy, občas je někdo za neposlušnost vyvržen z té skupiny, občas se někomu podaří se tam vyšplhat, nikdo nenese za nic odpovědnost, a tak se to tak jako taková ameba tak jako nějak přelévá a přijímá takové polokolektivní rozhodnutí, které vypadá podle toho. Jo? Rozumíte? Je typické pro ty rozhodnutí, že v tom vidíte tu nezodpovědnost. Dokonce, když si představíte, že by nějaký tyran tady ovládnul tu zemi, tak on bude mít nějaké cíle a bude si říkat, tak udělám tohle, přinese mi to tohle, nepřinese mi to tohle. Tohle nevidíme. Vidíme prostě chaotická, nesmyslná rozhodování. Popravdě řečeno, s touhle mocí, kterou teď má premiér Fiala nebo ta jeho parta, ti by dokázali vytvořit takovou mocenskou strukturu, že vydrží 50-70 let a která bude dokonale stabilní, která je ekonomicky nějak zajistí to, že jejich nejbližší přívrženci budou dobře saturováni finančně a jinak. A vidíte, že k tomu to nesměřuje. Směřuje to prostě k takovému prostě chaosu, chudnutí, ano, teď okradnou lidi, ale ono to nebude směřovat k tomu, že by ta země už začala být stabilní, za další půl roku nebo rok zjistí, že zase chybí peníze, zase musí někoho okrádat. Jo, prostě takovéhle, to je typické pro tu oligarchickou vládu, že tam nikdo nemá odpovědnost. A dějí se taková ta rozhodnutí jako prostě chaotická, hodně zaměřená na emoce, a když někdo nechce, tak je snadno nahrazen, protože nikdo to nemá pojištěné. To je ta současná moc. A tahle ta divná hydra, která prolezla skrze všechno a je vlastně všude a nikde, ta může stát proti někomu, kdo se proti ní postaví nebo ne. K těm trendům. Ta současná mocenská situace nevznikla za půl roku. To se formovalo v té České republice 30 let, ale já bych řekl výrazně v posledních 10-15 letech. A co se dělo mezi tím ve světě? Tenhle slide ještě nechám. Protože to je jiná událost, kterou se taky možná si nevšimli. Petr Fiala a další dva premiéři napsali do jednoho poměrně prestižního amerického časopisu článek o tom, že je nutné a životně důležité bojovat proti Rusku za každou cenu až do úplného zničení Ruska, obsazení Krymu a Doněcka, vyčištění od tamního obyvatelstva a prostě všechno možné. Takový radikálně napsaný článek. A kdyby ten článek napsali před rokem, tak věřím, že by to jako mezi americkou elitou bylo hodně pozitivně kvitováno. Protože tehdy to vypadalo, že to Rusko se za chvíli složí a že to bude takové snadné.
dneska v situaci, kdy Američané řeší, jak vycouvat z té války, tak když napíšete takový článek, tak se za idiota. Dost možná, že pan premiér si tím uzavřel cestu do vedení nějaké mezinárodní organizace, kde mohl dostat remédu, protože si tam teď prostě, ano, Fiala, to je ten idiot, který se nás pokusil zahrnout do války, kterou vlastně vůbec nechceme. Jo, my bychom chtěli, aby to Rusko tak jako krvácelo, mělo problémy, ale ne, abychom by Amerika byla velké válce. K tomu ještě možná se také zaregistrovali, je to tak dva dny, a obletělo to světovým tiskem z Kyjeva ten závěr toho rozstíleného systému Patriot. Rozstílení systému Patriot znamená, že v tuto chvíli NATO není svými technickými prostředky schopno ubránit žádné evropské město. Nemá nic lepšího. Ani Paříž, ani Londýn, ani Berlín. Jo, prostě nemáme prostředky na to, abychom je spolehlivě ubránit kterékoliv evropské město před ruskými raketami. A tahle informace, jak má je venku, taky to není vůbec dobrá informace pro každého, kdo přemýšlí o nějaké strategii. A za tahle situace pan premiér Fiala napíše, musíme bojovat do úplného konce, bez možností a tak, jo? A my se tím dostáváme k těm signálům. Protože víte, že signál je jeho oblíbené. Ale vemte si, jaký by měl pan premiér Fiala snadný život, kdyby jako někde v armádě dostával rozkaz s razítkem nějakého štábu, on by se podíval na razítko, by tam jasně napsáno, co má udělat, a to by udělal. To by byl život. Jenže on je nucen číst signály. A ty signály vysílají různí lidé, každý má trochu jiné zájmy, nevysílají je úplně přesně, a teď jste ten chudák premiér, který dostává různé signály a má to správně přečíst a má podle toho správně jednat. A Petr Fiala je jako, i když je, jako musím říct, jako vysoce cenný profesionál v tomhle oboru, jo, dělá to celý život a dělá to velice efektivně, tak se ukazuje, že to není vždycky snadné a občas ty signály přečtete špatně a chce za úplného idiota. A počítejme s tím, že těchto věcí bude přibývat. Nicméně, co chci říct k těm trendům. Tahle ta mocenská situace se rodila, myslím, mocenská situace u nás se rodila za dlouhodobé situace, kdy za prvé globalizace zvyšovala zisky. Když jste zrušili výrobu v Americe nebo v Evropě, jste se to nejdřív do České republiky a potom do nějaké ještě levnější země a ještě levnější země, tak jste tím mohli vydělat víc. Když jste firmu formálně přesunuli do nějakého daňového ráje, mohli jste tím formálně vydělat víc. A opravdu se vydělávalo a vydělávalo, zisky se kupily. Druhá věc, která fungovala, že ze Spojených států mohl každý kamkoliv zavolat, do arabských zemí, do Latinské Ameriky, a říct, chceme to takhle a takhle, a když to nebylo, tak do týdne létaly rakety, nebo se měnil někde režim a fungovalo to. Dneska jsme v opačné situaci. Jsme v situaci, kdy není možné zvýšit zisk tím, že přesunete výrobu do země třetího světa. Prostě většina se toho stejně vyrábí v Číně, Čína má svoje náklady, Čína si hlavně hlídá svoje pravidla, takže nemůžete tam prostě něco jen tak poslat a předat nějakou výrobu a říct, budete pracovat za jeden chvíján a jinak tak na vás přijde naše armáda, to prostě nejde, takhle Čína nefunguje. Zdá se, že tak přestávají fungovat i jiné státy. Nejsme schopni Číně konkurovat technologicky a ty různé, že BRICS se najednou stává klíčovou sestavou, takže prostě ta situace je úplně jiná a trend je opačným směrem. To znamená, blíží se situace, nebo zdá se, že to spíše směřuje k tomu, aby tady byla situace nakloněná pozitivní změně, to znamená takové změně, že se zase bude možné dát v té zemi normálně žít. A tím se dostávám ke konci. Tak. První věc. Chtěl bych, abychom dneska z té přednášky odcházeli maličko optimisticky navaděni. A ne v tom, že vám budu slibovat, že do dvou týdnů se vzdá Fialova vláda mandátu a nasobí vláda národní jednoty a nové občanské fórum a tak, to ne. Ale chci upozornit na to, že každá škoda je napravitelná vyjma migrace.
Jo, prostě když se rozbije průmysl, dá se je postavit znova. Když se vyčerpá zemědělská půda, je možné ji obnovit. Když se zničí krajina, ta krajina se také může rekultivovat. A prostě pravděpodobně během pár let bude velmi podobné situace jako po válce. Prostě zničená země, ale zničená země se dá obnovit. Jediná věc, která je dle mého soudu neobnovitelná nebo nevratná, je masová migrace. Jakmile se na to území nastěhují nějací lidé, vidí lidé s jiným jazykem, jinou kulturou a zařídí se podle svého, tak už to není vaše země. Jo, američtí indiáni už nemají co rekultivovat, protože už to není jejich. Ale všechno ostatní se napravit dá. Druhá věc. Nečekejme nějakou jako totální katastrofu, že prostě během týdnů se zhroutí celý průmysl a nastane hlad a tak. Počítejme ale se srtelným zhoršování poměrů. Za rok, že bude o něco hůř než teď, za dva roky o něco hůř než za rok a tak. To je o něco lepší v tom, že lidé se nakonec jako často dokážou na tu přechodnou dobu nějak to přežít. Druhá věc, nebo věc, která s tím souvisí, on samozřejmě přibývá rizik. To znamená, že i když to bude jenom setrvalé mizerné, bude více bodů, kdy se skutečně může nastat nějaká katastrofa, ale ta katastrofa nastat nemusí. Já to říkám proto, že alternativa je často v takové situaci, že říká, za dva měsíce se stane to nebo ono a teď jako se to líčí strašně katastroficky a ono se to nestane a pak jsem za pitomce. A ono nebylo jisté, že se dostane, ono to bylo jenom riziko, to riziko se nenaplnilo, buďme rádi, že se nenaplnilo, ale dívíme se na to takhle, takže se nemusíme dívat na ty všechny věci, na ty všechny temné scénáře, že se určitě naplní. Jo, ono to bude pesimistické, ale nemusí se naplnit ty nejtemnější scénáře. Myslím, že je dobré si v tomhle tak nějak jako prostě vážit si toho, že jsme prostě to štěstí měli. Jo, mohla být za námi tuhá zima a mohli jsme mít 10 000 mrzlých. Buďme rádi, že je nemáme. Jo, v roce 2016 to mohlo skončit jinak, mohli jsme si vstoupit na migrační kvóty, mohli jsme tady mít milionovou somálskou komunitu a řešili bychom dneska úplně jiné věci. Možná bychom se tady neodvážili se ani sejít. Jo, prostě opravdu, jako, že jsme jako národ měli štěstí, vyhli jsme se těm nejhorším věcem, doufejme, že to ještě pár let vydrží. Ale taky chci říct, připravujeme se na tu změnu. A kdybych já měl jako sociolog navrhnout nějakou strategii, tak bych řekl, nenechme si tak jako, počítejme s tím, že ještě přijde pár porážek, protože jak říká Tukidides, právo platí jenom tehdy, když jsou strany rovnomocné. A teď nejsou rovnomocné. Pravděpodobně se třeba Petrovi Fialovi a jeho vládě podaří prosadit tu smlouvu s Američanem. Ale přemýšlíme o tom, jak jednou vypovědět a přemýšlíme o tom, jak změnit důsledky. Pravděpodobně to bude tak, že se jim podaří privatizovat nebo prostě nějak rozkrást Českou poštu. Dobře, přemýšlíme o tom, jak jednou obnovit Českou poštu. Přemýšlíme o tom, jak, a nemyslím jednou za 100 let, ale možná v horizontu 2-5 let, jak obnovovat české podniky, jak obnovovat české zemědělství. A chystejme se na to. Já v tomhle, tak jako, jak to říct, myslím, že velice specifická role je lidi, kterým je dneska, jak bych řekl, ne nad 50, ale nad 60, kteří mají vzdělání a zkušenosti s různou strojírenskou výrobou a zemědělstvím, které třeba v mé generaci mezi 50-tníky jsou ještě jako trošku a mezi 40-tníky a 30-tníky už to není vůbec. Jo? Takže teď ještě bych řekl, že třeba 10 let bude čas tyhle ty věci čerpat, pak ti lidé začnou být příliš staří a přijdeme o to. Takže jako v tomhle je třeba taky jako důležité tohle si nějak snažit uchovat, zapisovat to, učit lidi. Jo, to jsou ty věci, které budeme potřebovat, protože zcela jistě je za nám, je někde před námi ta situace, kde budeme řešit něco jako předválečná obnova. Teda jako poválečná obnova. Ta otázka, jestli to bude za dva roky nebo za 6 let, což já nevím. A ta otázka je, jak moc ještě bude země do té doby spundrována. Což já taky nevím. Samozřejmě, když to bude za 6 let a bude to zůstat tam tahle vláda, třeba ještě vyhraje další období, což bylo pokládáno ještě před rokem za nemožné, teď si myslím, že je to nepravděpodobné, ale nikoliv nemožné, tak se toho bude napravovat hodně, teď by se toho napravovalo něco méně, ale taky by se toho napravovalo dost, ne že ne. Takže to je asi to, chtěl bych říct prostě, dívejte se spíš déle dopředu a dívejte se spíše na to, jak ty věci napravit, protože teď bychom akorát byli v depresích a počítejme s tím, že to řádění bude ještě minimálně rok pokračovat a že bude naprosto iracionální a naprosto protinárodní. Ale to není konec.
Jo, pak tam jsou ty další věci. Děkuji. Josefe, je to. Jestli vás tak mohu titulovat, je mě slyšet? Já myslím, že my jsme si s Petrem s vámi přišli hlavně popovídat, že to ne, že dva páteři přijeli z Vatikánu a pronesli nějaká moudra a všichni se pomodlí a pokloní a rozejdou. My jsme se přišli taky inspirovat, jo tak Petře, určitě. A budeme rádi, když se nás budete nejenom ptát, ale když budete vyslovat i svoje názory, protože ve finále osudu této země rozhodne vůle demokratické většiny a my musíme nějak pracovat na tom, aby se dávala dohromady, aby si brala slovo a nakonec se nenechala porazit. Téma krize Západu a Česká rozcestí. Já začnu tím, co se týká České republiky jako Petr. Jsou věci, všechno je někdy poprvé. A my máme vládu, která říká, že chce, že je ve válce s jadernou mocností, to je nepochybně poprvé, to ještě nikdy nebylo, a dokonce říká, že ji chce vyhrát. Což neříkal ani John Fitzgerald Kennedy, když byla karibská krize, tak on pochopil, že, a to byla velmoc americká, že jak si dát jít nelze, dál jít nelze, a že třeba prostě najít rozumný kompromis. My máme takové chytráky u moci, kteří pokřikují o tom, že tu válku chtějí vyhrát a že to je, říkal Petr, naše svatá povinnost. To je mimořádně nebezpečné a následky nejsou pro nás jenom bezpečnostní, ale rizika, ale samozřejmě i drastické ekonomické následky. Já se k tomu potom vrátím. My máme poprvé vládu, o které i bývalí ministři za ODS, jako je vlastně Pustý, neváhají říci, že to je nejhorší ze všech vlád za republiky. A dokonce i ten Vlastimil Pustý a někteří další hovoří o tom, že možná i některé vlády za protektorátu byly méně škodlivé pro tuto zemi, byť samozřejmě za jiných podmínek, jiných kulisách, než je tato vláda. Dovolte mi otázku do sálu. Znáte jeden větší, významnější problém České republiky, který by tato vláda řešila správně? Já osobně neznám, aby nikdo nezvedáte ruku. Znáte jediný z větších problémů naší země, které by tato vláda řešila, neřešila v zájmu cizích korporací a cizí moci? Taky nikdo nezvedáte ruku. To je tady poprvé. V této míře se to ještě nikdy prostě nestalo. A má to samozřejmě širší kontext. Petr tu velmi pěkně popsal vývojové trendy, které vžel česká vláda jako nějaké k ním hluchá a slepá, myslí si, že si vytrucuje jako malé dítě, že bude tupat nohou, vytrucuje si co si jiného, nevytrucuje si vůbec nic. Srazí nás do ještě podstatně nepřijatelnější pozice. Ale ta krize Západu má dva rozměry a v našem případě jsou ještě mnohem vážnější, protože jsme cizím krmelcem, cizím bazelem, cizím vojnou krávou, protože vláda nemá ani svůj nějakou vůli a opisuje nějaké fermany přicházející prostě od jiného dvíhne odkud. Ten první je geopolitický, Petr o tom hovořil. Sen na počátku té zástupné války, té proxy war mezi takzvaným kolektivním Západem a Ruskem, zněl, že během několika týdnů se ta východní vlna položí, že tam přijde k moci někdo jiný a že celý svět dychtivě podpoří sankční a jiné prostě kroky a sjednotí se pod vedením prostě Washingtonu a tak dále. Děje se pravý opak, a vy to asi víte. Kolem 150 zemí, z těch zhruba 190 nebo kolik dneska je, zaujímá opačnou pozici, než se strůjci prostě tohoto scénáře pokoušeli dosáhnout. A týká se to jak těch sankcí, tak se to týká i toho, kam se jaksi posouvají ve své ekonomické orientaci. Jestliže BRICS už dneska má větší souhrnný produkt než ta G7 západní, asi o 1% až narůstá to dál, a jestliže do BRICS se hlásí 19 dalších zemí, včetně velkých rivalů donedávna, jako byla Saudská Arábie a Irán, a teď společně tam prostě směřují. Jestliže dosahují dohod na trhu s ropou, plynem a tak dále, které jsou
přesně opačné, než se očekávalo z Washingtonu, tak to jsou všechno obrovské změny, z níž já chápu, že i Pentagon a americké zpravodajské služby se pokouší vyvodit nějaké střízlivější, realističtější východisko, než se třeba domnívá premiér Fiala, paní Černochová, zvláště jak si kvalifikovaná ministryně obrany. Aha, tak to je jeden rozměr. A druhý rozměr je, dovolte mi říct, třeba civilizační. Petr o tom napsal několik velmi pěkných knížek a já s ním souhlasím, tady leží skoro všechny, možná všechny, a já tu argumentaci zcela beru a souhlasím s ním, že teď ta nová aristokracie má politické špičky, které mají rysy mentality typické pro chátru dřív minulosti, to je velmi hezké srovnání. Ona má místo, aby se zaměřovala na řešení věcných problémů, aby měřila svoje kroky tím, jaká je podstata problému, který má být řešen a jakých výsledků se dosahuje v tom postupu, tak oni se zabývají tím, oni mají davovou mentalitu, oni se zabývají tím, co tomu kdo řekne, jestli stojí všichni v jedné řadě, jestli nevybočili někam, aby nevypadli z toho kola a tak dále. Čili to je špatně. A lidé si kladou otázku, proč tomu tak je. A někteří se domnívají, že to je proto, že se prostě přemnožili psychopati u koryt, nebo že stačí pozměnit pár nějakých paragrafů a bude hej. Já se obávám, že to tak jednoduché není. Podle mého soudu to má mnohem hlubší příčiny. Ta euroatlantická civilizace se vyvíjela směrem, který neustále pohlcoval další a další trhy a v minulosti. A to jí umožnilo řešit základní rozpor společnosti prostě kapitalistické, o jakou jde. To znamená rozpor mezi masou kapitálu, který se chce dát zhodnocovat, a kupní silou všech lidí, kteří nakupují nějaké reálné zboží, služby a tak dále. A posledních 30 let tento rezervuár je vyčerpán. Došlo ke globalizaci takzvané, o které Henry Kissinger za týden se dožije rovných 100 let, takže pozoruhodný matador světové politiky, říká, že globalizace je pouze jiné slovo nebo jiný název pro americký imperialismus. To je hezké, když to říká Henry Kissinger. Těžko nás může pan nejvyšší státní zástupce obvinit, že snad někoho pomlouváme nebo tak něco na ten způsob. A ta globalizace vyčerpala tento rezervuár. Už nejsou žádné nové trhy, kam by ten kapitál mohl expandovat. A když to hodně zkrátím, reálná ekonomika je příliš malá na to, aby se ten globální kapitál daný koncentrovaný mohl zhodnocovat jako dřív. A stále větší část těch největších velkých prachů, když dovolíte, se musí zhodnocovat jinak. Zhodnocuje se způsobem, který nevytváří absolutně žádné nové hodnoty. Ty deriváty a pyramidy a letadla na finančních trzích v principu nemohou vytvořit žádnou hodnotu. Ti, kdo tento kasinový kapitalismus, jak tomu říká liberální žurnalistika, ovládají, z těchto her čerpají gigantické zisky, úplně za nic. To je renta, dokonce renta velmi jako podvodná. Zločin bílých límečků a v Americe jsou pěkné pojmy jako banksters, to znamená, to je kříženec, bankéře a gangstera, to jsme si nevymysleli tady. A i ten slovník se prostě velmi přibližuje té realitě. A já, když to mám hodně zkrátit, tak říkávám, že tento kapitál se zhodnocuje tak, že neuspokojuje už vůbec žádné lidské potřeby. Zády ke všem lidským potřebám. Dřív mohl být kapitalista krutý, ale ve finále vyráběl chleba, houpací koně, kalhoty, stavěl domy a z toho měl ten zisk. Dneska většina toho zisku, z těch velkých prachů, je z hrátek, které vůbec žádnou hodnotu nevytvářejí a stojí zády ke všem lidským potřebám. To je úplně zbytečné. Pro nás je to úplně zbytečné. A je to hra s nulovým součtem. Kdo znáte teorie her, tak víte, o čem hovořím. To znamená, jestliže někdo uloupne nějaké velké miliardy z toho kolotoče podvodného, tak zůstane minimálně ve stejné výši ztráta, dluh, manko, a to musí někdo zaplatit. To platíme my všichni, protože všechna ta manka se neustále znárodňují. A to je další rys. Dřív, když přicházela nějaká krize, tak v novinách stálo i psáno, že ti, kdo špatně vsadili na burze někde, nebo tak si prostřelili hlavu.
Slyšeli jste za krize 2008 a dá, že by se neprostřelil hlavu? Ne, ani jeden si neprostřelil hlavu, pokud vím. Oni to všechno mají tak zařízeno, že i ta rizika jsou znárodněna prostě. Oni nenesou už žádné riziko. A velký Schumpeter, který říkával, že jaksi, právo na zisk vyplývá z toho, že někdo přichází s inovací na trh a riskuje. Tyhle lidi neriskují nic, to riziko je přeneseno na nás. A také všechny dluhy jsou přeneseny na nás. Padá veškeré alibi tohoto způsobu hospodaření. Všechno, v čem spočívá, to už prostě není. Ti lidé jsou úplně zbyteční. A došlo to tak daleko, že svět, tato část světa sedí na obrovské sopce dluhů, ztrát, švindlu a tak dále. A kdyby ty velké banky a ti hráči, prostě ti oligarchové, měli položit na stůl pravdivé účetnictví, svoje pravdivé účty, tak by, já nevím, co by museli udělat, by museli si kleknout, odprosit nás všechny, říct pro Boha, my už to nikdy neuděláme, my jdeme pryč, my víme, že už tady nesmíme jít ani vteřinu a nechte nás dožít někde prostě v nějaké chaloupce, jo, a tady vám odevzdávám všechno, co jsme nakradli. A to oni pochopitelně v plánu nemají. A vy sledujete možná ne tak intenzivně, jako my tady s Petrem, ty pokusy, jak se z té slepé ulice vylhat. Velmistrem na tomto poli je jistý Klaus Schwab, to jméno asi znáte, to je muž, kterému je zhruba 83 nebo kolik roků. Jeho životopis je zajímavý, to se v českém mainstreamu nikdy nedozvíte, z jakého pytle on pochází. Jeho táta byl docela významným činitelem nacistické ekonomické mašinérie. Hitler prostě vytvářel zdroje na svoje války, tam fotr tohoto Klause Schwaba byl velmi agilní a docela významnou pozici zaujímal. A sám Klaus Schwab, to se taky velmi tají u nás, když byl mladší, tak byl velmi podnikavý v takových záhadných operacích, které jihoafrickému režimu apartheidu pomáhali k získání prostě výroby jaderných zbraní. To je dneska opuštěno, to se nikde nedočtete, a Klaus Schwab vystupuje jako velký spasitel lidstva, tatínek prostě humanismu a tak dále. A ty knížky obsahují celou řadu jezuitismu, ale jeden je takový ústřední a já bych rád ho tady docitoval doslova. Řekněme si o něm pár slov. On říká, on píše, nebudete nic vlastnit a budete šťastní. A jsou lidé tak naivní, jedna novinářka se mě nedávno zeptala, jestli to není tak, že on snad to někde jako ten Marx, že má v tom, že by to jako se zespolečenštilo a já říkám, ne, paní redaktorko, to je přesně opačně. Tu větu musíte dopovědět do konce. On říká, vy nebudete nic vlastnit. Tak tím myslí těch 8 miliard lidí, prostě to globální podhradí. A cílem je, aby to vlastnilo těch asi 3600 nebo kolik je těch nejvyšších. A právě k tomu směřuje politika české vlády tak. To je politika, která nejenom, že má lidi bezprostředně oškubat, ožebračit, srazit prostě ještě níž, ale ona má ve finále většinu lidí, firem a státní pokladnu zahnat do dluhové oprátky. A kdo pamatujete Řecko před několika málo lety, tak víte, co to nakonec znamenalo. Ta země ztratila jakoukoliv suverenitu, měla tehdy nahromaděný nějaký dluh, veškeré peníze, které chodily takzvaně na pomoc ze zahraničí, ani nemuseli chodit přes Ateny, protože šli rovnou na účty prostě těch domnělých západních věřitelů. A učitelé ve venkovských školách sbírali po vesnicích nějaké zbytky jídla, protože děti usínaly hlady v té škole. Já netvrdím, že to musí být úplně stejné u nás, ale tam někam prostě ta politika jako směřuje. A teď k těm rozcestím, jaká se týkají nás v České republice. Napřed to geopolitické. Vám se říká celá ta dnešní garnitura, nám neustále tlouká od rána do večera do hlavy, že musíme být absolutně orientováni západním směrem a pokud bychom snad ustoupili o milimetr, že se zboří svět a ublížíme si a tak dále. A my si musíme začít klást otázku, co tímto směrem jsme získali doposud a co můžeme získat teď. A tím já teď neříkám, že snad máme být někoho vazalem východním, ani náhodou. Já mluvím o českém národním zájmu. Vzpomínáte si na prahu 90. let, duněla tady hesla, že nám přichází někdo pomoci, že tady nás postaví na nohy a tak dále. Čím to skončilo, víme. Drtivá většina hodnotných kapacit prostě jako ekonomických zdrojů přešla do zahraničních rukou, přišla tam za neskutečně nehorázné ceny. Jo, jestliže banky byly odevzdány za cenu, která byla zlomkem tržní hodnoty jejich budov,
Jo, a tak to mohu pokračovat v těch příkladech dál. Jeden z nejlepších českých národohospodářů, který už nežije dneska, František Nevařil, dělal šéfa ekonomických poradců několika premiérů našich, tak spočítal, že kdyby se ta aktiva privatizace u nás prodávala za, kdyby je prodával někdo férový a znalý, tak by někdy v tom té první polovině 90. let na účtu každého z nás, od poslední babičky, která zítra možná nebude na tomto světě, až po novorozence, který se narodil dnes ráno, musel na tom účtu být 3 a nebo spíše 5 milionů tehdejších korun. Vy víte, že ta privatizace skončila státním dluhem. To je prostě gigantický výkon, jako jak tuto zemi dostat tam, kde se dneska dostala. A bude nás zahraniční kapitál tahat z té brindy dnešní? Kdyby to chtěl a uměl, už by to dávno udělal. My bez, napřed teda k té geopolitické a potom k té vnitropolitické části, my bez možnosti jakých takých normálních vztahů všemi směry, tedy i východním azimutem, a tím nemyslím jenom Rusko, a nemyslím jenom Čínu dokonce, ale myslím spoustu dalších zemí, a samozřejmě i Rusko a Čínu. Bez zdrojů, které odtamtud přicházely desítky let a byly oporou našeho normálního rozvoje, a bez trhů ležících tam, zkuste si položit otázku, kam se tato země dostane, kam až se propadne, jestliže dokonce veškerý pohyb zboží tam a zpátky bude mít v rukou někdo ze zahraničí a bude dělat to, co se děje třeba s českým exportem do Německa. 60% českého exportu na hlavní trh České republiky, tedy do Německa, je reexportem. Reexportem jakým? Že u nás vyrobíme něco, na tom je marže 1-2% a pak se dělá, jak říkám, nějaký Helmut, to zboží jde rovnou na konečný trh. Jsou to ty samé trhy, jako byly dřív, je to Čína, jsou to arabské země a tak dále. A Helmut sedí, ten ani neví, co se tady vyrábí, a má počítač a od nás vyjde cena 100 a Helmut ví, že má přidat 30. Tak přidá 30 a fakturuje prostě. Tak to je, na tom je založen, celý ten systém. A my na západní trhy sami v situaci, v které dneska jsme, že bychom se prosazovali pod českou hlavičku, abychom neodváděli ten strašlivý než desátek, ale 9/10 a více. Obávám se, že ta šance je poměrně malá. My nesmíme přijít o právo přístupu, jakž takž rovnocenného a rovnoprávného přístupu k východním zdrojům a východním trhům. To za prvé. A pokud je o ten vnitropolitický rozměr nebo vnitroekonomický, pojďme si položit otázku, jak vrátíme tuto republiku do nějakých důstojných pozic. Jak obnovíme potravinovou soběstačnost, jak znovu nabudeme takové pozice, abychom mohli jako suverénní hráč se vrátit do extraligy světového průmyslu. Tam jsme přeci byli. Byli jsme tam už do značné míry za rakousko-uherské monarchie, byť to bylo komplikovanější. Za předmichovské republiky ještě víc, ať se to komu líbí nebo ne. Po válečních desetiletích ještě mnohem víc. A položme si otázku, takhle zaprvé obejdeme se bez toho, já myslím, že ne. To prostě je ambice, kterou nemůžeme nemít. My jsme průmyslová země a jako vytvářet zdání, že všichni z těch paneláků si udělali políčko a tam budou pěstovat mrkev, no zní to hezky, ale bohužel jako tudy cesta nevede, čímž nechci vůbec napadat každého nebo kohokoliv z těch, kdo vědí, že i dneska si máme pomoci touto cestou, to je v pořádku. Takže jsou tři možní hráči, kteří nás prostě do té pozice dostanou. Buď je to zahraniční kapitál, už jsme řekli, ne. V dnešní krizi, kdy bude tlačen odbory a tak dále i doma, bude se naopak hojit ještě mnohem víc na nás. A bude se na nás hojit o to víc, že jestliže cílem studené války bylo změnit země, jako je naše, v dobité území se vším všude, tak dneska Spojené státy v situaci, v které jsou, mění v dobité území i tu takzvanou starou Evropu. Se všemi strašnými následky, které to prostě přináší. Můžeme si popovídat o letách potom v diskuzi. A tak není-li to zahraniční kapitál, tak dobře, může to být domácí kapitál? Já jsem marxista, jsem komunista a věřte mi, že si upřímně vážím každého českého podnikatele, který v té situaci po roce 89 vytvořil nějaký smysluplný podnik, nic neukradl a vlastní píly na vlastní riziko něco vybudoval. To, já upřímně si takový lidi vážím. Ale zároveň vím,
že struktura toho českého domácího kapitálu je taková, že ty veškeré logické vertikály, které umožňovaly dodávat investiční celky, náročné technologie a tak dále, že to zaniklo, to prostě tady není. A ti z českých podnikatelů, kteří mají seriózní úmysl a rádi něco vytvářet, jsou rozdrobeni a nemohou sami konkurovat prostě proti těm gigantům. A pak jsou tady jiní, kteří vždycky říkali, že v minulosti jsme nějak ty těžké výroby a tohle, a ti oni ovládli ty doly a ty hutě a tohle všecko, tedy to těžké. A ty takové ambice nemají. To jsou hoši, kteří prostě vydělali miliardy a slyš, mimochodem, založil někdo z nich jeden jediný rozvojový projekt? Já neznám takový, neznám. Já znám schopné lidi, kteří třeba v té IT sféře, jo, ty Avasty a to, no dobře, pak už to byly mezinárodní podniky, ale marná sláva, vytvořili velký podnik, prodali za velké peníze, klobouk dolů prostě. Ale jiné, strojírenské, nebo takový, nic takového se tady prostě nenarodilo. Já jsem přesvědčen, že ten obrat je možný pouze za předpokladu, kdy se, jak se říkalo za Rakouska, už grinderem, zakladatelem těch průlomů nových, stane veřejná moc, veřejný sektor. Povít především tedy stát. A tím vůbec neříkám, že máme někomu něco vzít, za každou cenu někde něco zestátit a znárodnit. Já si myslím, že dneska to, co je v rukou zahraničního kapitálu, bychom stejně znárodňovat nemohli, by si to nechal líbit. A to, co je v rukou českého kapitálu, to jsou zlomky, to jsou zbytky toho, co prostě tady bylo. Ne, my musíme vytvářet prostě nové zdroje. A já věřím, že to je cíl, který nemůže odmítnout žádný rozumně uvažující vlastenec, že o tom musíme uvažovat, jak to udělat. A že to vůbec není zády k serióznímu podnikatelskému sektoru, protože když si má vybrat seriózní podnikatel, zda jeho partnerem má být Helmut, který mu diktuje podmínky, často velmi nedůstojně, anebo vlastní stát, který mu nabídne partnerství, účast v projektech, které prostě nás budou dostávat někam dál, tak myslím si, že každý seriózní podnikatel ví, co je lepší. A někdy se lidé domnívají, že musí jako obnovit mechanicky to, co tam bylo. Ne. My naštěstí máme velmi schopné vynálezce a lidi prostě v R&D, jak se tomu říká anglicky, v výzkumu a vývoji. Budu jmenovat některé obory, možná to mnozí z vás ani netuší, že v takové míře to platí. V nanotechnologiích je český výzkum a vývoj, patří mezi světovou špičku. V robotice taktéž, v umělé inteligenci a v takto perspektivních oborech. A co se děje? To vymýšlí a vytvářejí lidé, kteří sedí zpravidla ve státních institucích, na katedrách vysokých škol nebo ve výzkumných ústavech. Platíme to my všichni z našich daní, stojí to desítky miliard. A ministerstva praskají ve švech, úředníky to nevíte, co tam dělají. Já pamatuju, v jakých barákách seděla ministerstva za sociální, bylo to tak třetina nebo čtvrtina toho, co dneska to byla federální a česká ministerstva. Takový drobný rozdíl byl. Tehdejší ministerstvo zodpovídalo za splnění určité součásti státního plánu. Za co zodpovídá dnešní ministerstvo? Za to, že kafrá těm, kdo vytváří hodnoty do jejich práce, že obtěžuje rozpočtovými hloupostmi často a někdy možná i trošku racionálními přístupy a požadavky. Až by se konečně ta ministerstva, která mají sledovat, co se s penězi daňových poplatníků a výzkumu vývoji děje, uráčila zabývat tím, či se zabývat mají. Takže když například v Liberci ten skvělý tým profesora Hirzáka, doufám, že ho ještě vede v těch nanotechnologiích, když vymyslí zase nějakou další etapu, tak okamžitě přeci musí z toho ministerstva tam vyrazit, nejlépe ministr sám nebo jeho náměstek, poděkovat tam gentlemanům a říct dobře, výborně, tak to je skvělé, my vás chceme odměnit za to, vy jste se s tím vyrovnali dobře, ale my bychom to rádi změnili v komerční projekt, a protože to bylo za peníze. Za veřejné peníze, tak to bude projekt ve veřejném vlastnictví, který nemusí být zase jenom uzavřen pro tu státní instituci. Nic takového se neděje prostě, vůbec. Oni ani nevědí, co se tam v těch jako výzkumácích děje. Tam rozdávají ty peníze a starají se spíše o to, kde z těch peněz někde může někdo něco uloupnout a tak dále. A mluvím příliš dlouho, už skončím a raději si popovídáme. Česká politická scéna, Petr to popsal plasticky, je na tom tak, že tady někdo vyhrál momentálně jako jakousi občanskou válku bez střílení teda. A ve finále nám vládne sestava, kterou v parlamentních volbách zvolilo
snad to má být 28% oprávněných voličů. Mezitím se podpora většiny subjektů té pětikoalice dále snížila. Čili není to 28%, bude to nějaký 22, 23 nebo nevím, prostě lehce přes pětinu. A oni tady vládnou prostě jak na dobitém území, jak feudálové. Proč? Mimo jiné proto, ty příčiny známe, ústavní jsou to tak dále, co je hlavní z druhé strany příčinou? Přes polovinu voličů, kteří chodí k volbám, už nemají svého poslance. Prostě naházeli to pro subjekty, které se tam nedostaly. A téměř 3 miliony dospělých občanů, kteří mají volební právo, k volbám nechodí, až mají dojem, že to nemá cenu, že se nedá nic změnit a tak dále. Tak a dvě poslední poznámky. Někomu se to možná nebude líbit, co teď řeknu. Z těch všech, kdo jsou dnes v parlamentu, má někdo program, který by směřoval opravdu k řešení podstaty velkých problémů této země? Já se obávám, že někteří možná náznakem, ale že jako na tom programu je třeba tvrdě zapracovat. A tady se s Petrem shodujeme, že to je velká práce, která nás teprve čeká. A žel ti, kdo v tom parlamentu jsou, tak příliš o výstupy tohoto typu zatím nestojí, jo? To jako si řekněme na rovinu. Asi to bude muset na jiné bázi se narodit. A za druhé, všichni ty odpůrci toho úpadku a války, když to tak zkracuju, jsou rozdrobeni neuvěřitelným způsobem. A místo, aby hledali cestu, jak porazit tu pětidemolici, tak neustále si ukájejí svá mikroskopická ega, že já jsem chytřejší a tohle a tamto a musíte. A mají takový ty choutky, že já jsem tak vočná, vy jste moje kuřátka, musíte mě podpořit, tak mě nepodpoříte, tak mi to kazíte a tak dále. Tudy cesta nevede a my